A opět se hlásí doktor Z s dalším videem ze hry The Last Spell. My tady máme před sebou produkční denní fázi, navštívíme orákulum, obě části. Můžeme se podívat, co nás tam čeká, tady máme nějakých 1100 esencí, tak dáme tohle 100. OK, tady jsme splnili co? Tady jsme nějaké něco splnili, že jo? Paráda. Weapons production. Kovář. Kováře. Magic shop. Pově. OK, cool. Hezké. Dobrá, to jsme splnili. Paráda. Máme 52 peněz a 45 materiálů, to je velmi špatné. A myslím, že já jsem to už dělal, nedělal jsem něco. Já jsem stavěl vlastně už, okej, dobrý, tak to je v pořádku. Jenom stále mám nějaké peníze. Jo, armor máme doplněn, počkej, zdraví, armor, všechno, to máme nějak doplněno, že jo, okej. To je paráda. Dobrá. Z tebe je teda mlátíčka, holka. Z tebe je teda mlátíčka. Obchod. Shop. Máme tam něco zajímavého? My máme, jsem koupil věci, že jo. Ale reinforced. Taky obyčejný. Vyplatí se to? Nebo nějakou budovu, leda bychom mohli postavit. Construction mod, tady máme scavenger camp a gold mine, další gold mine, to se asi hodí, že jo, ty gold miney, myslím, že furt se hodí. Ideálně, čím víc asi, tím líp. Dobrá, takže, hele, mlátička by mohla jít sem. Naš magič téměř bez many by mohl jít sem, teda kušník sem, magič sem. Já přemýšlím, že dáme, nebo takhle uděláme, tebe sem a ty tady můžeš pobíhat tak nějak jako mezi, co? Uvidíme, to by šlo teoreticky. Dobrá, materiál máme ještě 45 materiálů nějakých, tak zkusíme tady dát sem takhle zeď a tady dáme ještě takhle zeď. Uvidíme, jak půjdou. Jak půjdou, nepůjdou. Tebe můžu dát tak nějak blíž? Možná, že jo? Teoreticky přemýšlím, jestli ještě blíž. Radši už ne. OK, za stolik nevím, jak to chodí. Tak, tohle přijde, že ta deployment fáze je taková relativně jako zbytečná. Já můžu dát někomu kuši. Přemýšlím, komu bych chtěl dát kuši. Jakože bych třeba tobě dal kuši, můžeš střílet. To hodí třeba. Proč ne, můžeme zkusit. Ale jo, možná se to hodí, protože občas vám zbyde, že jo, akce, ale nemáte pohyb. Tak se to hodí asi. Dobrá, a ty kalhoty, ty se asi nehodí k nikomu. To mohl prodat, no. OK, ale tak to je jedno. Dobrá, tohle je hotovo, end fáze. A jak jsme na tom? No, ty by tady proudou hodně do téhle strany. Dobrá, no jasně, víte, tady děláme, přepneme na kuši a stejně se nikam nedostřelí. On se bychom mohl dostřelit, že jo? Boom, nice. Můžeme popojit možná jeden kousek, tak. Oh, tady je to tak jeden sem. Jedna akce vedle, jo, tohle už nemůžeme a tohle smůla. Pět pohyb. To už se dá, hele, tenhle ten letí přes, tyhle to není fair. Můžu jít takhle a udělat tohle? Nemůžu, tam je line of sight, jo. Všechno, i ten výbuch tam. Minulo, OK, dobrý, ale zkusili jsme to. Přepnout zbraň. Dobrá, tady nic. Tak, co s tebou? Kušník je docela naprt, musím říct. Lučišník je lepší, nebo naprt. No, není jako naprt, ale radši lučišníka. Zkusíme tohle dát sem. Jasný, tebe sem.
a zautočím asi normálně, já nevím, jestli tam chci házet nějaký special hnus, asi ne. Ty vole, rozhodně ne. Hezké. Dobře mi. A co budu dělat teď? Okay. Bylo dobré zabít ještě tohodle, ale toho tam nemám jako jak. Můžeme jít sem a... On není ještě ani v tom. Já na něj nemůžu ještě ani útočit, okej. Tady to bude horší asi možná. Uvidíme, zkusíme. 10 akčních bodů. Jajks. Jo, tady to bude horší, no. Tady, tam to je najednou ještě horší. Okay. Tak, jak to uděláme tady? S tebou bychom mohli už majznout někoho. Boom. Hezký, ještě jednou. Boom a jste mrtvý. Paráda. Vezmeme si kuši. To je zbytečný asi, co? Asi jo. Boom. Ještě jednou. Okay. Popojdeme. Maličko. Tak můžu ještě popojit. Takhle. Ty za tím stromem, ten strom musí dávat nějaký bonus. Tohle, co se mi nelíbí. To se mi nelíbí až tak, že tam asi někoho pošlu. Jsme v dostahu. Fuck, okay. Ono to nejde na něho. Fuck. Jsem zapomněl, že to jenom, že to nejde diagonálně, okej. Okay. Na tohle vidím. Tady není asi moc lepší. Dobrý, kritický zásahy, nebo no, možná ani nebyly kritický. Ale to se povedlo. Wow, co to je? Minus 20 resistance. Dodger, on se jmenuje Dodger. Jo, to minus 20, to je ten jeho parchant, co jsme dali. Co je tohle? Takže bude friendly fire? Asi. Jak to uděláme? To je zbytečný. Normálně budeme pálit takhle, no. Okej. Ale tady bych možná hodil ten heavy bolt, pač já ho asi nesejmu. Nesejmeme, mám se 14 max. Pojď sem, heavy bolt na něho. 248, jajks, tam už musí být. Tam ještě musí hrát roli nějaký další modifikátory, protože tohle není úplně jako hotová damage. Dobrá, okej. Pro jistotu ti dáme tohle. Dobrá, tu. Jo, já jsem změnit zbraň. Okay. Auč. Sem. Zpátky přepneme na kuši. A dáme tam tohle. Hezký. Přepneme zpět na tohle. Tak, tyhle ty parchanti nás tady obcházejí, to je docela zrada, ale... Můžeme jít sem a dát multishot? Můžeme, ale ne na všechny. Můžeme jít sem a dát multishot? Můžeme. Kolik mají? Okej. Okay. Ouch. Jo, já můžu vlastně víc těch multishotů, že jo? 5, okej. Okay. Boom. Boom. Ouch, ten přežil, to je... Svinucha. Hezký. Tohle nevidíme. Půjdeme sem. No, vidíme tady.
Do, kritický zásah, hezký, ok, nějak podivně to všechno zatím vychází. To se mi nechce líbit. Tohle zabijeme, to je jasný. Tohle nezabijeme, ale můžeme ho tímhle zabít. To tady nebudeme nic jiného dělat. Takže tady vyšleme pár kouzel, ano, krásně. Pojď sem. Výborně. Další. Hezký. Wow. Wow, jsme silný, OK. Bráno silný, on tady chodí nějak pomálu, ty bláho. Se mi zdá. Teď už to je zajímavější, OK. Ouch, ta zbroj, 150 armoru, to je masakr. To je nechutné, to se necháme na pozdějc. Možná vyřešíme tohle asi, pojď sem. Tady mi tyhle ty zpracuj. Hoď sem tohle. Pak můžeš jít sem asi, přepni. A hoď sem tohle. Hezký. Ještě mi přepni a kladivo znovu na ně. Ty kráso. A jo, a dej tohle z toho. Fatality. Na něho. To je paráda tohle. Wow, tohle z toho je masakr, hrdina. Okay. Ty se přesuň sem. Dej mi znova multishot. Jeden, dva. Ok, počkej, tady nevidíme. Tak sem. Tak sem, ok. To je trošku trapné, ale budíš. Bum, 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 bum. Nice. Doráž, hezký. A můžeme znova doráž, počkej, já můžu dát znova multishot. Ne, nemám na koho úplně, takže nic. Takže sem jeden a sem druhý a je duo skoro. Dobrá, co tady? Tady máme kušníka, hele, to si zaslouží fire. Parchant, ale prvé dáme tohle, tím je oslabíme, ano, a hodíme tady tohle, stop, boom, ježiš, to je super, ok, to bychom mohli sejmout, výbordelně, jak dál? Jak dál, my tebe zabijeme a tebe zabijeme, nezabijeme, nevadí. Dorazíme. Uvidíme. Ty máš kolik ještě, kamaráde, akcí? Jednu akci a můžeš vystřelit normálně, klasicky. OK, tak na tohle. A na to, wow, to bylo skoro. A na to už nedáme, OK, nevadí. Tak se vrať zpátky. Dobrá. Hezké. No, tady se nám nějak... Tady se nám jich pohybuje nějak víc a víc a víc, to si zase necháme na později. Tak, si říkám plýtvat multishot, ale... Tohle zabijeme multishotem. Jedna, dva... Jedna, dva... Zase jsem neměl zabíjet, ten má zbroj do prčic. No, tomu nic neudělám. Jaj, tenhle jste mě... To jsme minuli, jo? Počkej, tak tohle? Takhle? Ne, ještě jednou. Já ho potřebuji zabít. Aby tenhle měl snažší cestu sem. Tady dal to své kladívko. To je paráda. Zvrátil se zpět. Udělal tohle. Minul. Udělal to znova. Trefil se konečně. Ano, přepl na kuši. Dal tohle, tyhle zabil. Přepl zpátky na kladivo a dal fatality. Výborně. Dobrá. Ty máš ještě akci? Nemáš. Můžeš se hejbat, to je mi prdplatný asi. Cool, cool, cool. Ty. Co s tebou? S tebou nic, s tebou tady začneme kosit tyhle sty, ale prvé uděláme tohle na něho. To je oslabí, tyhle dva aspoň, tenhle silnější, tak na to se to hodí. Zemři, zemři. No, není v line of sight, jo. Zemři. Přesunem se. A nemůžu střílet, tak se přesunem sem. Zabijeme tohle. Krásný. Tohle odpálíme jedním kouzlem, druhým kouzlem a je po něm.
paráda. S tím se vrátíme zpět. A máme hotovo, ty bláho. Tak, teď vidíme, kolik jich zbývá. Tady je to easy peasy vyčištěno. Tady se snaží zabít, ale ten má tolik zbroje, že má... že jako no chance. A nové démončí. OK, kladivo. Boom, na ně. Mrtvý. Sem přesunout. Mrtvý, sem přesunout. Majzního po hlavě. Nemám pohyb, abych se přiblížil, takže vezmeme kuši. Tohle sejmeme a tohle sejmeme. A můžeme se vrátit ještě kousek, že jo. Tak, výbordelně. Já potřebuji zabít toho. OK. Cool. A můžeme dát multishot. Teoreticky. Pomůže mi to v něčem? Pomůže, tady v tomhle. Jeden, druhej. Jeden, druhej. Počkej, proč nejdu jenom po dvou? Teda po čtyřech. Jak to, že po čtyřech, když byl po pěti? To nechápu. OK. Tebe dorazíme. Oh, nebo taky ne. Dobře. Tak, co vy? Tady jste se mi hezky nabídli. Takže sem, abychom taky využili našeho kušníka a výbušný, tak dáme tohle. To je výborný, tebe dorazíme asi tímhle. No, tady máme lučišníka nějakýho, tak ho zabijeme, cool. Nikde nic, teoreticky se můžeme přesunout teda, asi. Kušníka tady necháme, pro jistotu, jestli se něco ještě objeví, ale pochybu, 13. To je 5, 9, 10, 11, 12, tady vidím. OK, tady bylo asi všichni už. Možná tady bude ještě jeden, ale pochybuju o tom, ano. Pochybuju o tom. Takže, mistře, pojďte sem. Ano, výborně, to bude krásný, to se rozleze na všechny. Já přemýšlím, jestli tam jít s kladivem, anebo kuší to prvé odpálit. Zkusíme to prvé kuší, co je na to? Takhle, bum. Hezký. Tak, přepneme na kladívko, bum. Tady takhle dorazíme, přepneme sem, mezneme ho do kebule, vrátíme se, přepneme na kuši. A tohle zkusíme střelit? No, tohle nemůžeme. Takže tohle. OK, to jsme sebrali jenom zbroj, to nic. Dobrá, ale máme tady tohle, který by mohl zabít. Tohle konečně, výborně. A můžeme použít multishot. Ale zase jenom na tyhle. OK, tak. A můžeme se asi vrátit. Teoreticky můžu použít... Nemůžu. Nemůžu, je z dosahu. OK. Tak nic. Tak dobrá, kušníka přesuneme taky. Ty můžeš střílet? Můžeš, ale nedosáhneš. OK. Dobrá. Ale možná jo, hele, počkej, takhle. Boom. Tak. Za stromem, do prkínka. Škoda. No nic. A je v pohodě. Jak to uděláme? Mice. Mice. Boom. Kuši. Impaling. Zemřete. Nezemřete. Tak zemři ty. Wow, nezemřeli. OK. Přepni. Pojď sem. Dej mu akci a pohyb. Máš akci a pohyb, dej tohle, bum, ještě máš pohyb. Ale už nemáš akci, do prčic. Tak nic, můžeš sem a dorazit ho? Nemůžeš, OK. Tak pojď sem a doraž ho ty. Jeden. A druhej, krásný. To je pěkná, pěkná prácička. Čas odpočívat, výborně, produkční fáze. To byla nejčistší práce, kterou jsem tady snad zatím kdy měl, jako. A 4 HPčka jsem ztratil, tyjo, jak je to možný? OK, nic. Všichni vylevlovali, OK, bum, bum, bum.
Výborně. Peníze, materiály, dokonce předmět, spoustu esencí. Wow. Krásný. Tak šup, šup, šup. Continue. Esko. Tak odkaď půjdou? Should try this out. Co máme? Máme předměty nějaký. Noční odměny. OK. Scavenger materiál, mince a předmět máme novej. Štít. Ten štít by byl zajímavý pro tu s tou sekerou. A nebo tu máme propagation damage. Jo, jenže ona už má ta kouzelnice. Ta má propagation. To asi radši vezmu ty bouncies, ty jsou dobrý. Takže to nic. A nebo lehká zbroj, já mám jenom bobby. Já mám teda tady jednu tuhle lepší a tohle je lepší. Dodge. Dodge, move points a resistance. To je ve výsledku vlastně slabší, jako o ničem. Není to tak zajímavý. OK, a štít? Štít asi dává smysl. OK. Leda, že by ta sekera byla v obou ruč. Není, dobrá. To dává smysl, tak esence. Uvidíme, já se obávám, že dneska, nevím, jestli stíneme ještě další noc, tyjo. Bylo by to zajímavý, rozhodně. Neboj se mě, little harsh, last time we no Rincon. Mě zajímalo, jak tohle je důležitý v té hře. Dojedeme tohle, výborně. Myslím si, že balisty jsou docela důležitý. Hrdinové jsou generování plus 5 mana. Další mák, New Haven will now have plus 1 mage in Katie. Odemknu dalšího mága, který bude dělat, pracovat na tom posledním kouzlu. Balista zní zajímavě. Budeme pracovat na balistě, odemykat, ale to neodemknem v tomhle ranu. To budeme potřebovat další rany zřejmě na to. Mám já jako budovu, kde to mám, building, construction mod, hospodu, hostinec, magic shop, inn, tady, tohle 100. Můžeme narekrutovat, jo, ale 185 jsou veškeré naše peníze. Možná zbytečný, když máme 4 hrdiny. Jo, ale pojďme něco dělat. Takže Charlene, naše bojovnice na blízko magic damage, to je zbytečný. Armor můžeme ještě zvednout. Možná u ní je lepší, když budu chtít zvedat armor, tak zvedat regeneraci. Range damage, health možná, ale má tolik armoru, má víc armoru než života, to je možná zbytečný. Mana, z 9 na 12, nevím. Hele, reroll. Mana z 9 na 15. Dodge není špatný. A Manu to, ona nemá za co to, jo? Ona nemá za co ji utrácet. Physical damage, dáme physical damage, jasný. Dodge nepotřebuje, má armor, dáme physical damage. A accuracy, přesnost. Je to accuracy, funguje asi na všechny, že jo, accuracy, přesnost. Tak jo, proč ne? Jo, že to jako nefunguje jenom na střelce. A dáme jí... Mně se líbí to stunning. Stunning zní zajímavě. Cheer taky nezní špatně. Ale to je spojence. XPčka navíc možná. Tohle je lepší. Dáme tohle z toho. Swift as a wind. 5% šance na regeneraci jednoho pohybu za každého zraněného nepřítele během útoku. Jo, když použiju to kladivo, tyjo, tak máme toto velký, tohle z toho, to AOEčko, tak máme velký, velkou šanci, že se nám něco, nebo máme víc šancí na regeneraci, tak bych to řekl. OK. Toho pohybu. A tím pádem ona se bude moct hýbat víckrát. Tak, Miguel, střelec. Critical health. Critical není špatný asi. Z 9 na 15. To je šance. Na kritický zásah. To jako není špatný asi. Jo, vezmem to. A druhý perk. A poškození. Jako síla toho kritického. Toho. Když už dá kritický, tak bude silný. OK, tak jo, proč ne, to bude kritický.
střelec. A možná steady aim, že když se nepohne, tak si zvětší dostřel. Ono to sice není zas tak častý asi. Já si s tím musím o něco hejbat, ale... Jo, mimochodem to poison damage je opravdu poison damage. Tam opravdu některé věci dělají poison damage, takže to není jako, že tohle mi přidá poison damage, ale když mám něco, co dělá poison damage, tak mi to zvedne, že jo. Teda pokud to chápu dobře. Fatality asi zbytečný tady. Ok, dáme tohle z toho. Zkusíme, nevím. Myslím, že to je dobrá volba. Asi Stormy, naše kouzelnice, by potřebovala lepší tyhle ty nesmysly už. To propagation teda jsem chtěl dát, že jo? Je tohle z toho. Plus dva bounces a damage menší a plus jeden multihit, to je super. To jsem mohl dát, to můžu dát i na tebe, to už jsem dal na tebe, tak to je paráda. A s tebou možná teoreticky můžu dát i tohle z toho. To by taky nebylo špatný. Health regenerace, ty máš 8, to je málo, docela kritický zásah, to by teoreticky možná šlo. Dáme tohle to zase. Tak a to by dáme, chceme ti zvětšit manu, potřebujeme ti zvětšit manu, jako ty máš na manu, za manu akorát tohle a many máš dost, to je možná zbytečná záležitost. Zkusíme reroll na něco jiného. Fyzická damage, to je absolutně zbytečný. Kritický zásah, šance na kritický zásah z 5 na 9%. Nebo zdraví zvednout. Zdraví zvednout. A jo, proč ne? A obdržený léčení, to je ještě nic moc. Hele, regenerace by se mi líbila. I many, ale i zdraví, to zdraví je špatný, to zdvojnásobíme, že jo, tak jo, proč ne. Dobrá, tebe jsem nevylevloval tady tímhle s tím způsobem, to je trapný, to je naše kouzelnice. Mana z 9 na 12, to by bylo dobrý, ty bláho, chci risknout 9 na 12, nebo chci vzít 9 na 12, nebo risknout něco lepšího případně, risknu něco lepšího. Magic damage, wow. Tak jo, zdraví, ty bláho, zdraví má fakt trapný, holiš, okej. A denní regenerace many. Jo, vezmem denní regeneraci, prostě každý den regeneruje absolutně veškerou manu, to by bylo dobrý. A teoreticky já jí můžu koupit lektvar s manou, no, teoreticky můžu koupit lektvar s manou, to by nebylo špatný. Asi. Dobrý, potřebuje někdo doplnit manu? Ty potřebuješ doplnit manu. O kolik? O 6. OK. A to můžeme použít jednoho dělníka asi. A ty potřebuješ doplnit manu o 4. Dobrá. Takže to by to doplníme zdarma. To by to doplníme tady. Zbytek nepotřebuje doplňovat. To je krásný, zdraví nepotřebuje. Ty bys potřeboval 4 HP. To by chybí 2 HP. A jinak nikomu nechybí HP. Ne. OK. Dobrá, 2 HPčka, tak zdarma. To můžeme, že jo? Se nic nestane. Můžeme dělně se využít na něco. Můžeme postavit dům teoreticky, ne? Taky. Kolik stojí dům? 55, navíc dělníků, to by bylo dobrých mít víc. Tak, můžeme postavit... lučišníka asi, nevím, jestli potřebujeme armor makera, můžeme upgradeovat, ne? Může tady se můžeme, tohle co můžeme dělat konečně, ok. Help armor maker, můžeme pomoci, tohle to je production, zlepšuje pasivní produkci během denní v produkční fáze, a z 5 na 10, jo, ok, produkční fáze... Zkusíme tohle, uvidíme, máme další předmět, ok, paráda. Tyjo, nic zajímavého, ok, obnošená zbroj, jeden pohyb, 3 fyzická damage. Nemám jeden akční bot, to je lepší. Nemám nikoho, kdo by měl physical damage. Oni dostávají aspoň armor z toho. Pro mě je lepší armor pro ně než jo, pro mě je lepší, že mají armor a tím opravdu mitigujou
nebo jakoby negujou trošku to poškození, než že mají jako 11% šanci na úhyb. 11% šance na úhyb je takový jako nic. Slayer Pants. Oh. Ty vypadají dobře. Armor 14, teda to armor, ty jsou horší, ty bláho, než to, co má. No, jsou horší. Oh, já jsem si nevšiml, já tady mám na těch gaťatách mám 15 regeneraci života. To mi dělá hodně armoru. OK, to nemůžeme vyměnit teďka. Ty bláho, tak to je jako dobrý, ale blbý všechno, no. Vezmeme tohle a prodáme to asi. Co já vím. Obchod, hele. No, co tady máme? Hele, lepší kladivo. OK. Hammer. Minus 3 přesnost, to nevadí, to už jsme měli. Ale plus 10 zdraví, OK. A trošku lepší poškození. Jenom trošičku. Což jako budíš. Ground Smash Scroll, to máme ale. To nemáme, to je něco novýho. Hele, koupíme tohle. Kdybychom koupili, co je tohle? Potion of Invisibility. Meč tady. Adamantium Sword. Wow. OK. A můžeme koupit... můžeme koupit tohle? To mě zajímá. 3 mana to stojí. Wow. Hele jo, já to koupím, proč ne? Tak dobrý, už nemáme moc peněz. Ta naše kouzelnice tady. To je úplně to stejné, co máš, že jo? Jasně, to bude stejný šajze. Armor 18, dodge 9, 10 zdraví, to není špatný, ale... Kolik máme času? Tyjo, já nemám čas, okej. Dobrý. Já si na to prdím, tady nic nekupuju. Možná dýku bychom mohli koupit. Kušníkovi. Přemýšlím, že ji koupím kušníkovi, víte co? Tady je to poison damage mimochodem. To mám okej pocit. Jo, tady poison, 25. Na dýkách je poison právě. Já ji koupím kušníkovi. Dobrá, a tohle. Okej, všechno. Tak, rozeberem věci. To by jsem něco koupil. Jsem koupil lepší kladivo. Výborně, Miguelovi Kušníkovi dáme díku. Jo, počkej, to by se ještě koupil tohle, tak. A ten armor, ten nechci. To kladivo můžeme taky někomu dát, třeba tomu Magičovi. A nebo tomuhle, ten to má fakt blbý, jako. Okej, aby se třeba bránil. Ten armor je prostě lepší, mi přijde, já nevím. Okej, dlabem na tohleto. A tady můžeme stavit nějaký opevnění, takže potřebujeme tady asi tohleto, to nepotřebujeme opravit, to nevadí. Tady potřebujeme, můžeme upgradeovat, wow, okej. Ježiš, to jsem nevěděl, že se dá upgradeovat, to je masakr. Počkej, tak, boom, hele. Tady můžu upgrade. Ne, já jsem tady postavil vobič zeď, já jsem vůl. Aha, okej, okay, tak nic. jo, tak jo. A dobrá, a tady teda postavíme takhle. A... Okej, to nemůžeme tady. Tak, to dáme semhle. Třeba takhle. A můžeme použít nějaký lidičky a uděláme si tady pořádek trošku. Vykopejte tohle. A tady ještě něco za dva? Vypadá, že ne, je tady za jedna. Studna ještě jedna. OK, vykopejte tohle. Nic jinýho, až je tady studna, okej, boom. Dobrá, tak, lidičky, já přemýšlím, že tady to bude horší, tak se tebe dáme sem, možná takhle rovnou, aby šla do toho. Tebe opět dáme tak nějak jako na půl,
kušníka, to mi vyhovovalo, jak byl tady i s tím mágem, takže to dáme takhle. Možná jeho dáme o trošku dozadu, uvidíme, jak to bude fungovat. Tím pádem to ukončíme. Video je dlouhý, až, tak já přemýšlím, že to asi dneska zabalíme. Můžu to zabalit? Will be saved, jo. Že bychom si nechali, necháme si boj hnedka na další epizodu. Jo. Jsme připravený, jsme vybavený, necháme si boj na příští epizodu. To bude ideální. A budeme pokračovat zase příště. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Ty fáze denní, uvidíme. Nejsou tam úplně nutný vyloženě, spousta věcí je tam zbytečných. Dobrý. Díky za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako uvidíme zase někdy příště. Tak čau.